Čus lidičky, hele, trošičku random video, protože mi občas chodí nějaké zprávy, jak zní ten výfuk. Ten výfuk, který jsem přidělával vlastně ze série na sérii, ale s klapama, takže z předfaceu na poface. Odkaz vidíš teďka tady nahoře. Ja. Jakou to má hlučnost, jak to zní, jaký je studený start, jak to zní prostě při nějakém zahřátém motoru. Já ti to ukážu teďka v garáži. Já jsem přemýšlel, jak to udělám. Udělám to tak, že tady mám druhý telefon, na který dám prostě obyčejný zvukoměr. Do něho potom připojím vlastně mikrofon, do kterého teďka mluvím. Ja. A budu to prostě udělám cool start, což je vlastně studený start, s otevřenou klapou, potom následně se zavřenou klapou. A to všechno budu nějak natáčet, takže tohle je docela fakt blízko. Hele, tady jsem asi 20 centiáků. Potom s autem trošičku povědu, udělám to třeba na 1,5 metru a pak to zkusím udělat venku. Jo? Aby byl nějaký přibližný ten, jak je to vlastně se zavřenou klapou, jak je to s otevřenou klapou. Já jsem přidělám ten mikrofon, jelikož jsem ho furt držel v ruce a mával jsem s ním, že jo, sem a tam. Fajn, hele, nebudu to prodlužovat, nějak to jdu nastavit. Nechám sem dát titulky, no, kdy je zavřená klapa, kdy je otevřená klapa. Já doufám, že to půjde nějak poznat, jo. Já si myslím, že půjde poznat, takže koukej. No, má to přichytaný, hele, zvukoměr, nebo zvukoměr, měříš hluku, jak bych jsem to řekl česky, normálně běží, ja, ten vidíš tady. Tady jsem dal do mikrofon, je to fakt kousíček. Telefon teďka budu ovládat pomocí vlastně Bluetoothu. Já to jdu asi nakopnout, hele. Poprvé bych to nakopl bez těch klap. A jak jsem říkal, dole vidíš ty titulky, kdy jsou otevřené klapy, kdy zavřený. Tohle bylo z nějakých 30 centiáků. Hele, teďka tu mám přibližně, to bude asi 1,60 m, 1,70 m. Jo, klapy mám na otvírání tady. Mikrofon zůstává stále, ať vidíš, teďka je zavřená klapa. Teď. Otevřená teď. No, to je z nějakého 1,5 metru v garáži. Hele, motor je furt ještě takhle nějak studený, nechávám to jet. Vyjedu kousíček ven, tam si to nějak nastavím. A udělám to přibližně na nějakou podobnou vzdálenost, že ten 1,5 metru, možná 2 metry přibližně. Není to úplně jednoduchý, doufám, že nebudu rušit nějak moc okolí. Ale mikrofon stále zůstává tady. Nevím, jestli to nemám fakt moc daleko. Ale je to přibližně na takovou nějakou vzdálenost, je to asi těch 1,60 m, jo, plácnu. Možná 1,70 m. Já ho dám kousek blíž. Ať to jde trošku to, dám to. Jej. Tak. Teďka jsme na metru. Dá se říct skoro úplně uprostřed auta. No, metr uprostřed auta. Nastavím si telefon, hodím zoomík. Takže teďka jsou zavřený klapy, jedu do auta
byly otevřený, chlapi chli zavřený. Napadl mě ještě lehký rozjezd, ale tady je štěrk. Takže to bude takový docela na prd. Hele, zkusím se rozjet nějak prostě normálně se zavřenou klapou, pak se vrátit zpátky s otevřenou a aby jsem nebyl prostě za nějakého toho, tak si označím, kde jsem. Doufám, že si to potom nepřejedu zpátky, jo. A nějak takhle. Označím si, kde jsem. Zkusím lehký rozjezd se zavřenou klapou a potom zpátky s otevřenou. No, nějaké výsledky si viděl a teďka, abych nedělal zase další nějaké video, hele, obkroužím to okolo garáží, se zavřenou klapou, s otevřenou klapou, mikrofon mám stále připojený, ale ten je teďka tady, jo, takže dá se říct, že ho mám vlastně v prostoru hlavy, nebo v prostoru uší. A zkusím to udělat, že ten si připnu sem. Ja, zvukoměr nebo hlukoměr, nebo jak tomu nadáváš. Zavřu si okýnka, protože to asi bude zajímat nejvíce lidí. Ja, takže se zavřenýma okýnkama, já už jsem si nastavil ovládání sem, zavřený klapy, normálně na Dčko. Ja. Vlastně to asi ani nemusím přibližovat, já doufám, že to nějak YouTube zpracuje úplně na pohodu. Ale si to chytnu spíš do pravé ruky, budu řídit levou. Ja. Takže tu máme zavřené klapy, schválně tam nechám ještě. Mně nedošlo, že jsem na telefonu úplně jinak, ale sorry za to, jo. Takhle, teďka tam uvidíš vlastně otačkoměr, tachometr i ten zvukoměr. Nechám to normálně takhle. Klapy jsou zavřený. Já už budu potichu. Nevychytal. To jsem to moc nedal, jo. Kdyby byl potom zájem o nějaký asi další videjko, já bych si sehnal nějakého spolujezdce, ať to prostě nenátačím takhle na jednu ruku, protože to je to fakt dosah na nic. Ale přibližné hodnoty si samozřejmě viděl, jo. Teďka dám otevřenou klapu. Ale jaká je změna v interiéru? Zavřená klapa. Otevřu ji a počkám, jak si to ustali zase na těch 70. Asi nějaké 3 až 4 decibely. Připomínám, mám zavřený okýnka. Přesně ten zvuk, který 99% lidí prostě chce slyšet. A který já tak miluju.
hele, takže abych to shrnul. Já jsem se na ty hodnoty nedíval, sledoval jsem cestu, já to vlastně uvidím až na videu. Ale abych to shrnul, strašně teplo. Zavřené klapy. Já je používám, když je večer, jedu v obytné zóně, nebo jedu prostě nějakou štreku po dálnici. Jako, ale pouštím si radio, všechno fajn, slyším, mám tam prostě nějakých, já nevím, 70, 80, 90 decibelů, je to dobrý. Otevřené klapy já osobně používám, hele, město, okres, je mi to úplně fuk, ale jenom přes den. V noci ne, jako tyhle, tak jsme trošku rozumní, ne. Ale jako mně se třeba taky nelíbí, když, já nevím, usínám, vstávám na rání, jo, chodím spát třeba v 11 a nějaký dement, ty vole, co má ty vole rouru, tak ti projede a řve mu to jak dementovi, ano. Jo, takže samozřejmě je to na tobě, ale tohle je třeba moje nastavení a mně se to prostě takhle líbí. V kabině otevřený okýnka, teďka jsem je stáhl, protože bylo fakt jako teplo. Jo, otevřený klapy v kabině. Zavřený klapy v kabině. Já si nemůžu pomoct, ono to zní jak vysavač, anebo ty vole, já nevím, k čemu bych to přirovnal. Mazda, Škodovka, nějaká v sérii, nebo já nevím, prostě nějaké strašně sériové auto, jo. Hele, no, jako je mi jasný, všichni mláďuši jdou prostě po zvuku, rachotu a tak dále, ale z 1.9 tohle nikdy nedostaneš. Z 2 litra asi tež ne, z 3 litra možná a tak dále. No, abych to shrnul. Hele, já doufám, že se ti nějak videjko líbilo. Když tak like, kdyby si chtěl ještě něco natočit, nebo prostě co a jak, řekni, není problém. Jo, mám Mustang QE, není to G, je to QE, jo. Takže kdyby něco, klidně napiš do komentářů. Budu rád. Měj se pěkně, ahoj. No, už jenom takový malý závěr a jak jsem tu zacouval a docela jsem spěchal, tak můj držák, můj stativ. Hele, doufám aspoň, že za tohle dostanu ten like a nějaký soucitný koment.